Zlatý míč. Ocenění pro nejlepšího fotbalistu na světě. Za posledních 15 let jsme byli víceméně zvyklí pouze na dva vítěze. Lionel Messi a Cristiano Ronaldo. Tyhle ty dvě jména byly po dobu 15 let víceméně pokaždé v debatě o tom, kdo z nich ten zlatý míč vyhraje. Pouze dvakrát dokázal někdo tuhletu hegemonii narušit. V roce 2018 Luka Modrič a v roce 2022 Karim Benzema. A taktéž v roce 2020 Lewandowski. Úplně všichni na světě ví, že by si ten zlatý míč zasloužil, ale kvůli covidu se tak nějak neuděloval. Kdo ale vyhraje v následujících 10 letech zlatý míč? Dámy a pánové, přesně to v dnešním videu zjistíme. Vždycky si odsimulujeme jednu sezónu, potom se podíváme na nominace 4 hráčů, kteří ten rok můžou vyhrát zlatý míč, a pak se samozřejmě podíváme na to, kdo ten zlatý míč v těch jednotlivých letech vyhrál. Já mám samozřejmě dva favority, což jsou Haaland a Mbappé, ti se tam budou asi objevovat hodně často. Každopádně uvidíme, zda nějaký další hráč dokáže překvapit a ten zlatý míč získat. Můžeme se teda podívat na nominace na zlatý míč v roce 2024 a je tady Harry Kane z Bayernu, Kylian Mbappé z PSG, Vinicius Junior z Realu a Mohamed Salah z Liverpoolu. Takže Erling Haaland v roce 2024 kompletně chybí na nominaci na zlatý míč a vítězem v roce 2024 je teda Vinicius Junior. OK! Takže myslím si, že i docela překvapení hned na úvod. Samozřejmě nejvíc očekáváme všichni Mbappého a Haalanda. A Vinicius Junior hned takhle na úvod to rozsekl, že pozor, pozor, to nebude jenom o těchto dvou. Tak toto je velmi pěkné. Pro tohoto mladého borce z Realu myslím si, že výborný úspěch, no a pojďme dál. Máme tady teda nominace na rok 2025 a je nominovaný Ferran Torres, Kylian Mbappé, Robert Lewandowski a Erling Haaland. Takže Vinicius Junior svůj triumf neobhájí a budeme tak tím pádem mít nového vítěze. A v roce 2025 teda dominoval Erling Haaland, který si tak odnáší první zlatý míč. Máme za sebou další sezónu, už jsme v roce 2026 a tento rok může vyhrát zlatý míč Rafael Leao, Vinicius Junior, Kylian Mbappé a Erling Haaland. Tak Haaland může zlatý míč obhájit, Vinicius může získat celkově druhý, Mbappé a Leo si můžou připsat svůj první zlatý míč. A v roce 2026 svůj první zlatý míč teda získává Kylian Mbappé. OK, to jako začíná být docela zajímavé. Zatím se nikomu nepodařilo ten zlatý míč nejen obhájit, ale vyhrát ho dvakrát. Máme za sebou sice pouze 3 ročníky a samozřejmě Mbappé a Haaland asi nadále budou nějakým způsobem dominovat, ale uvidíme, kdo nakonec překlopí tu misku vah na svoji stranu. Máme po další sezóně v EAFC už dohromady 4. sezóna a jsme teda v roce 2027 a letos jsou nominovaní Rodrigo, Vinicius Junior, Erling Haaland a Kylian Mbappé. Takže 3 poslední vítězové jsou samozřejmě v nominaci. Do toho ještě Rodrigo, který hraje s Viniciusem samozřejmě v Realu, takže Real asi neměl úplně špatný rok. A uvidíme, kdo nakonec získá v roce 2027 zlatý míč. V roce 2027 je teda vítězem Vinicius Junior, který tak získává svůj druhý zlatý míč po 2leté pauze. A jakože toto jsem absolutně nečekal. Viděli jsme samozřejmě, že v nominaci byl ještě Rodrigo, což je taktéž hráč z Realu Madrid, takže Real musel mít jakože úspěšnou sezónu, ale Vinicius, druhý zlatý míč, zatím za sebou nechává jak Haalanda, tak i Mbappého. Samozřejmě ještě několik let před náma, uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, každopádně Vinicius by teoreticky klidně mohl získat i hat-trick. V roce 2018 nominace už asi nepřekvapí, je tady opět Erling Haaland, Vinicius Junior, Kylian Mbappé, do toho každopádně ještě Phil Foden, takže Manchester City měl asi tuhletu sezónu o něco lepší a je tím pádem asi i větší šance, že nějaký hráč z Manchesteru City ten zlatý míč letos získá, ale uvidíme. A je to tak, v roce 2028 získává už svůj druhý zlatý míč Erling Haaland a zatím jako tady vidíme jistou posloupnost, Vinicius Haaland Mbappé, Vinicius Haaland, v roce 2029 to bude kdo? Mbappé? Už jsme v roce 2029, máme tady samozřejmě opět 4 nominace, a Haaland, který v minulém roce vyhrál zlatý míč a tím pádem ho obhajuje, tady mezi 4 nominacema není.
Upřímně si teď nevybavuji, jestli se to stalo s některýma předchozíma vítězema. Možná hned ten první rok, jestli potom Vinicius chyběl v nominaci. Jakože jistý si fakt nejsem, každopádně Haaland třetí zlatý míč v tomhletom roce nepřidá. Nominovaní totiž jsou dvojnásobný vítěz Vinicius, vítěz jednoho zlatého míče Mbappé, Rodrigo, který už se nám tady v nominaci jednou objevil, a teď poprvé je tady taktéž Kvaratskhelia z Neapole. No, tak tenhle ten ročník bude zajímavý a jelikož tady máme opět dvě nominace z Realu Madrid, tak bych se vůbec nedivil, kdyby Vinicius dosáhnul na svůj třetí zlatý míč. A jakože to by byl velký extrém. Ale nakonec zlatý míč v roce 2029 získává Kylian Mbappé, tím pádem si připisuje už druhé prvenství v téhleté anketě. A jak vidíme, tak opravdu se tady opakuje ten pattern Vinicius, Haaland, Mbappé. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál, každopádně všichni tři tihleti hráči zatím mají dva zlaté míče. Rok 2030, už dohromady sedmá sezóna a čtyři nominovaní jsou Phil Foden, Kvicha Kvaratskhelia, Erling Haaland a samozřejmě obhájce trofeje Kylian Mbappé. V našem patternu teda pokračovat nebudeme, protože Vinicius letos nominovaný není. Každopádně uvidíme, zda Mbappé bude první z téhleté trojice, kdo dokáže ten zlatý míč obhájit. Každopádně máme tady dva hráče z Manchesteru City, tudíž Manchesteru se asi opět dařilo. Uvidíme, kdo nakonec získá tuhletu nejcennější trofej pro sebe. V roce 2030 teda usednul na trůn opět Haaland a připisuje si tak celkově už třetí vítězství. Tak uvidíme, zda se tady od tohoto roku už Haaland odtrhne a ještě přidá nějaké zlaté míče, anebo Mbappé a Vinicius ještě dostanou Haalanda pod tlak a ještě ho třeba v počtu zlatých míčů doženou. Další sezóna za náma, dohromady už osmá a jsme v roce 2031 a čtyři nominovaní jsou Phil Foden, Kylian Mbappé, Erling Haaland, který obhajuje zlatý míč, a dále tady je taktéž Gustav Lemoine, asi takhle se to čte, což je rýgen nějakého hráče, není to prostě reálný fotbalista. Tak uvidíme, zda se mu třeba podaří vyhrát zlatý míč. Každopádně já osobně tipuju, že Haaland si připíše celkově už čtvrtý zlatý míč. A je to tak, vítězem zlatého míče v roce 2031 je Erling Haaland a poprvé se někomu v tomhletom experimentu podařilo ten zlatý míč obhájit, což jsem myslel, že se teda bude dít spíš ze začátku než ke konci toho experimentu. Každopádně až v sedmé a osmé sezóně se to teda Haalandovi podařilo. Měl trošičku pomalejší rozjezd, v úvodních čtyřech letech získal ten zlatý míč pouze jednou. Každopádně za poslední čtyři roky byl Haaland vítězem celkově třikrát, takže Haaland se opravdu rozjíždí a už utíkám Mbappému i Viniciusovi. Devátá sezóna odsimulovaná, rok 2032 a máme tady čtyři nominace. Dva hráče z Manchesteru City, opět samozřejmě Erling Haaland a do toho teda opět Phil Foden, který teda ještě na zlatý míč čeká, ale taktéž dva hráče z Neapole. Kvicha Kvaratskhelia už poněkolikáté nominovaný a Victor Osimhen. Takže vypadá to, že tyhle ty dva kluby měly docela dobrou sezónu. Uvidíme, zda bude opět dominovat Haaland, a nebo budeme mít nového vítěze zlatého míče. A je to zas a znovu Haaland, který celkově získává už pátý zlatý míč. Dohromady teď získal tři zlaté míče po sobě, čtyři za posledních pět let. No a už víme, že z tohohle experimentu vyjde vítězně. Každopádně ještě nás čeká jedna poslední desátá sezóna. Poslední desátá sezóna odsimulovaná, jsme v roce 2033. A ve čtyřech nominacích je samozřejmě opět Erling Haaland, který asi nemůže chybět. Ale je tady zpátky po delší době Vinicius Junior, je tady taktéž opět Phil Foden, no a Rodrigo, který teda přestoupil do Interu Milán, se opět objevuje v nominaci, tak uvidíme, kdo teda zakončí tenhle ten experiment vítězstvím ve zlatém míči. Trošku jsem doufal, že bychom mohli mít jiného vítěze, třeba Viniciuse, který tenhle ten experiment začal vítězstvím, což jsem úplně nečekal. Každopádně Erling Haaland vítězí i v roce 2033, získává celkově už svůj šestý zlatý míč, čímž překonává Cristiana Ronalda. Taktéž je to pro Haalanda čtvrtý zlatý míč v řadě, čímž vyrovnal počin Lionela Messiho z let 2009 až 2012. V tomto experimentu tak tím pádem máme jasného vítěze, Haaland se šesti zlatými míči,
Poté tady máme pouze druhé místo, které je dělené. Mbappé a Vinicius oba dva zlatý míč získali dvakrát. Vy mi můžete do komentářů napsat, kdo si myslíte, že v realitě získá více zlatých míčů, jestli Erling Haaland nebo Kylian Mbappé. Pokud se vám tohleto video líbilo, rozhodně dejte like. Sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok. Odkazy máte vždy dole v popisku pod videem. No a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.